Tak ahoj diváci, minule bohužel musím říct, že jsme to měli poněkud potichu, tak doufujeme, že to dneska bude trochu lepší. Myslím, že jste minule toho neslyšeli dostatek v této... Snad to teda teďka bude lepší v této sérii o Legend of Asun. Jelikož teda jsme se to možná tolik neslyšeli, uděláme to nejlepší, co můžeme. A to, že si přečteme nebo proletíme nějak deník. A připomeneme si, co se minule stalo. Takže, co se tady píše? Den 1. Měl jsem se přihlásit do služeb místního knížete, ale musím se dostat do města a k tomu potřebuji nejdřív oblečení. Čili musím vydat oblečení, což zatím, jak vidíte, jsem nenašel. Zapsali jsme se, nebo měli jsme se zapsat na seznam přídělů, což nám, myslím, podařilo. Tady máme záznamy o tom, jakým způsobem jsme scháněli hadry. Jistý Rufus nám je nabízel za 30 ropery, ale když jsme plnili úkol, jsme šli vyřídit zprávu do loveckého tábora, tak byl Rufus zavražděn, jeho šaty byly zabaveny jako stopa a pravděpodobně tedy v truhle stráží je momentálně, jsou ty šaty chráněny a my se teda pokusíme nějak získat. Cortez, což je člen stráží, který nám od začátku pomáhá, nám je dát nechce, no tak se to budeme muset nějak pokusit sami. V loveckém táboře mají problém se žravými štěnicemi, nevíme, jak je povraždit. A ve městě mě přepadli, nebo tady v této spodní čtvrti toho města mě přepadli týpci Karl a Rufus. A uvidíme, co s nima ještě provedeme. Každopádně mám s nimi nějaký spor. Tak. Čili... Promluvíme tady s knězem teda. Víš něco o oblasti kolem dolu Zlatýho? Proč si myslíš, že bych měl něco o tom vědět? Já se zabývám touhle čtvrtí tohle města. Cortez mi ale říkal, že bych se na to měl obrátit. Cortez občas vypráví víc, než by měl, nebo než je dobrý pro lidi, co ti říkal. Mně říkal, že bych se měl držet zpátky od oblasti Zlatý. Dolů a měli bychom ho poslouchat, říkám ten kněz. Co je tam tak hroznýho, dáme se. Und welches sich auch den höchsten Köpfen der Insel und uns Magiern noch nicht vollends erschlossen hat. Was? Was ist denn das für eine Antwort? Seit wann darf man Dinge nicht mehr wissen? Prej bychom to neměli vědět, nebo co? Lepší prej nevědět, říkají nám. Bůh ví, co tam teda bude. Zumindest von mir wirst du darüber nichts erfahren. Zakerdos wird da übrigens auch nicht anders verfahren. Mhm. Tak dobře, takže zjistili jsme, že se nic moc nedozvíme. A asi se tam někdo ztratil v té oblasti. No, snad se včas se dozvíme víc, samozřejmě musím zlepšovat i svoji němčinu, že? Promluvíme s Cortezem? Ne, má. Může nás něco naučit. Dobře. Tady tohle stejpá jako dům stráží. Plížit se asi neumíme. Máme nějaký learn punkty, neboli vědomostní body, nevím, vyzkoušíme. Každopádně zkusme se teda sem vloupat. Nevleze sem někdo na nás? Pár věcí tady máme. Truhla. Diese Truhe klemmt. Co to asi může znamenat?
Klemen je zakousnutá, zažraná nějakým způsobem za... Prostě... zasekla. No, vezmeme si tady ten prsten, když už tady jsme, oni nás tady nechají fungovat. Je to prsten síly, takže jsme trošičku silnější. No, myslím si, že když to tady vykrademe všechno, už je to jedno, ale myslím si, že ten náš Rufus, ne, Cortés, se to samozřejmě si toho všimne a my budeme v průšvihu. Ale hru mám uloženou, jo, tak to prostě takhle ponecháme. Asi budeme muset počkat, zkusíme hnedka, jestli nám něco řekne. Páto, že ne. No jo. Takže se musíme dostat nějak do té truhly. Nevím jak zatím. Jak se daří? Wie soll's schon groß aussehen? Jeden Tag gibt's hier diesen Fraß aus dem Armenhaus und sonst kannst du halt sehen, wie... Beschwer dich doch nicht. Das Essen ist immerhin... Das ist es ja. Dieser Gabriel mischt da ein Zeug zusammen, das ist nicht mehr feierlich. Da müsste man ja schon fast Schmerzensgeld für verlangen. So schlimm wird es wohl kaum sein. Wenn du sein Zeug mal gegessen hast, wirst du das nicht mehr sagen. Tady obličej s ksichtem bez, teda týpek s ksichtem bez jmény si stěžuje na jídlo. Četli jsme to už? Ne. O náboženství si přečte, když tak později. No tak chtělo by to najít nějakého zloděje. Tady tenhle ten nám asi nepomůže. Tady ten Boris, to je ten nepříjemný. Máme příděl? Jeden jsem dostal, ano. Ohledně jídla. Ich koche das meistens nicht, sondern bringe das unter die Leute. Wenn du dich beschweren willst, sprichst du gar nicht, weil ich über solche Komplimente be- alles klar. Nur ging es eigentlich um wen anders. Okay, musíme promluvit s tím manželem. Stör mich nicht. Ten nechce, abychom ho rušili. Dobře. Tady nic. Zkusíme, hele, zabít krysu, to se vždycky hodí. To jsou zkušenosti, jednou prostě budu mít největší level díky zabíjení krys bez sporu. Já bych zkusil promluvit s kovářem, ten by mohl vědět, jak se do té truhly dostat, ale uvidíme. Nic. Co bylo v tom deníku úplně na konci? Říká to, že můžeme si vzít Rufusovou chatrč, ano, to jsme udělali, a že se máme pokusit podívat se po nějakých dalších hadrech, oblečení. Nic. Smutná měšťanka, Neodym. Taky nic. Janora. Ta něco nabízí. Nabízí byliny a jedy. Ty jedy by bez tak mohly být řešení ty situace se štěnicemi. Můžeme zkusit prodávat blbosti, jako jsou například kosti nebo klacky. Nebo jako, já nevím, možná i otroků v chléb, těžko říct, no prodáme trošku vody.
trošku vína, trošku piva, trošku masa a už jsme boháči. Koupíme jed, uvidíme, jestli se s ním podaří něco udělat v tom loveckém táboře. A jinak... Tady jsou zavřený dveře nějaký. A my neumíme páčit zámky, že tam se zatím nedostaneme. Zeptáme se na něco tadyhle Rona. Na nic, dobře. Ještě jednou Cortez. Nic. Zkusíme zajít do toho loveckého tábora a vyzkoušet tam nějak ten... něco s tím jedem províst. Hraje nám tady soundtrack momentálně z Gothica jedničky, který sem teda autoři přidali. Není to špatná volba, hádám, a tady pozor. Možná by na nás vlci útočili vždycky společně, tady pro nás mohl být nebezpečný. Jo jo, člověk slyší ten soundtrack Gothica jedničky a nejradši by tady tohle to zavřel a šel hrát tu jedničku, že? Ne, tak to samozřejmě si dělám srandu. Ale skutečně člověk má spojený s tou jedničkou tak nostalgický pocity, že by to klidně provedl takhle. Hele, Jürgen. Nechci zaplatit za to. Tady jsou ty štěnice, kterým nic neuděláme. Tris. Hej. Nic. Jup, nic. Forken, nic. No dobře, no, tak... Tak to nám není moc platné. Já bych rád jako, radši to uložím. A já bych samozřejmě moc rád ten jet nějak použil na ty štěnice, ale nejde to a hádám právě, že když na něj kliknu, tak ne, nebudu ho pít. No tady takhle můžeme ho hodit na zem, no. Ale mrchožrout. Z toho koukaj zkušenosti. Ty se vždycky hoděj. Bude to ještě mladej? Ne, už je starý. Může být nebezpečný. Takže je... Dobře, dobře, tak to nebudu teďka přehánět ještě. Zbytečně bychom se zdržovali nějakým upyžláváním mrchožroutů teďka. To pro nás má malej význam. A pokusíme se raději... Teda ještě něco vypátrat v tom městě, no. Ale já fakt teďka nevím co. Můžu maximálně tak sbírat bylinky a pak je prodávat. Mít z toho zlato a kupovat za to blbosti. Ale ne to, co potřebuju, totiž hadry.
Dá se tady projít kolem té zábrany? Dá. Krysa! Tak, aspoň něco. Tady, hele, další krysa. Nebojte, hoši. No, bitte, geht doch. Bezaměstnaný nádeník. Weg mit. Na bitte, geht doch. Stötland will ich bestimmt nicht. Das hätte ich dir vorher sagen können. Denkst du, die Türen bringen was? Hey, du, das ist mein Haus. Alle. Stell die Sachen wieder hin. Dein Mui Dum, ich weiß, dass das nicht dein Haus ist. Ist es aber jetzt. Je to můj dům. Můžeme si popovídat. Co říkáš? Co chceš říct? Was hast du zu sagen? Ganz einfach. Du lässt mich mit diesen Sachen gehen und ich tue dir einen. Necháš mě jít, já ti neublížím. Aber immerhin kann ich dir hier im Viertel helfen. Ale můžu ti tady ve čtvrti pomoct. Ich hätte da schon. No, měl bych nápad, můžeš mi potřebuji dostat do střední čtvrti. Bývalý majitel tohohle domu mi chtěl prodat své šaty, ale je mrtvý. A co teď? Rekruti mají jeho věci v truhle, ve strážnici. A tam se nedostanu. Možná bys mi mohl pomoct. Chceš ukrást mrtvole šaty? Zase jsi teda chlápek. Ale dobře. Dodržím své slovo a kromě toho okradu rekruty. Ale to nebude jednoduchý. Musíme se dobře připravit. Dobře, takže budeme okrádat společně stráže, ačkoliv já už jsem to částečně udělal, že? Jak si to představuješ? Je za Neodymem. Už ho chvíli znám, je dobrý člověk. Promluv s ním. Řekni mu, že potřebujeme spávací lektvar. A já budu hlídat strážnici. Kde najdu Neodyma, no to už víme. Tak jo, jak to vypadá, jsme se skamaránili s nějakým pěkným hajzlíkem. Ale dobře, věc se asi trošku posunula. Je to lineárnější, než jsem čekal svým způsobem. Prostě stačilo zajít do toho našeho, nebo dříve našeho domu. Kde je Neodym? Že by byl tady schovan. A, tady je. Seš Neodym, že? Na to můžeš říct jet. Mám tady, pokud bys chtěl zrovna. Důvod Calvina. To bude vždycky zajímavý. Die Rekruten haben etwas in ihrem Bachhaus, was mir gehört. Kelvin schlägt vor, einen Schlaftrank fürs Bier zu machen. Teď mu, že chceme udělat ten lektvar. Potřebuji ale pár přísad pro ten lektvar. Kein Problem, ich werde dir alles besorgen. Jak mi jenom řekni, co potřebuješ. Du wirst erstmal einen Humpen Bier auftreiben müssen. Pivo, pět otrokových chlebů, pět tmavých houb a jedna léčivá rostlina. A něco už z toho má. Proč to je vyžiješ alchymista? V městě považovali za temnou moji práci. Takže jenom Vanadium je tam teďka alchymisto. Tak já půjdu. Tak co teda potřebujeme a co nemáme? Tři utrokové chleby, čtyři tmavé houby, jeden léčivý kořen a jedno pivo. Dobře, tak to vypadá, že ten léčivý kořen bude problém, pokud ho teda zrovna nemá tady paní. Má? Jenom je drahej. Ale my bychom mohli prodat nějaký blbosti a mít na ně dostatek prostředků záhy. Prodáme dva medy, tři chleby a už ho máme. Tak. Jdeme hnedka za Neodymem. Hej, du.
Mám přísady. Sehr gut. Nun warte. Tak tady počkej. Jo, tak teďka budeme chvíli čekat. On se evidentně nává na čas, ten Audim. Jo, hele, my jdeme za ním, tak to je hezký. To je hezký, že to takhle vymysleli. Smutná měšťanka tady nás kouká. Možná se jí líbíme. Da hätten wir es. Nun, viel Spaß damit. Tak si s tím můžeš srandu. Wenn du noch eine neue Flasche brauchst, dann komm zu mir. Kdyby jsi potřeba další let, přijď za mnou. Ale pamatuj, že musíš přinést přísady. Tak jo, takže lektvar uspávací máme. To by se nám mohlo hodit. A jdeme teďka najít toho Calvina. Das liegt doch auf der Hand. Das hätte ich dir vorher sagen können. Tady ho máme. Jak to vypadá? Wie sieht's aus? Komm um Mitternacht wieder. Zurzeit sind zu viele Wachen vor der Mars. Přijdi o půlnoci. No tak to není takovej problém. Myslím si, že bez tak nemáme až takový... Hele, Jacques, ten je novej. Hallo, wer bist du? Hallo, kdo jsi? Ich bin Jacques. Jsem Žák, rekrut lalvanišské armády. Můžeš mi pomoct stát se rekrutem? To rozhoduje pouze Argos, komandant, velitel. Tak si s ním promluv. Co je vzhled? Co se nachází ve městě? Jsou tady tři městské čtvrti. Co chceš vlastně slyšet? No, je to tady zajímavé, co bychom mohli vidět. No, samozřejmě hrad, arena a věže ve městě. To pořád můžeš vidět. A co chceš ode mě? Řekni mi o tom víc. Co? Jenom protože jsem rekrut na patrole, tak to neznamená, že se s tebou budu, že každému si vyprávět. So, und wer dann? A kdo by mi teda mohl víc povyprávět? Jdi do hospody. Vrchní Johannes někdo něco řekne. Tvoje práce, říká ironicky, na ten se nestihl. Prostě zmizni. To nevypadá úplně přátelsky. Jsi už dlouho rekrutem? Teprve před pár měsíci jsem dorazil z pevniny. Aha. Und wo warst du vorher? Kde jsi byl předtím? Hey. Es ist mir egal, wo du herkommst und frage dich. Ale je mi to jedno, odkud jsi a neptaj se už. Udělej mi laskavost a dej mi pokoj. Dobře, byl jsem jenom zvědavý. Tak jo. Hele, takže jdeme se vyspat do stáleště našeho domu, který nám ovšem samozřejmě Calvin chce vzít, nebo respektive my ho s ním chceme zobchodovat za to, že nám pomůže získat ty šaty. Nože, takže se pouze vyspíme do půlnoci. A jdeme za Calvinem. Ještě by tady mohl být Zwingli a Luther třeba. Tak co? Jak to vypadá? Je dobře, že jsi teďka přišel. Je teď před jenom jedna stráž. Je mu lektvar pro jeho rozhovor. Budu se dívat, že nikdo další nebudu hlídat, tam nikdo další nepřišel. Dobře. Tak koho pak to tam máme? To bude asi Ron, chudák. Takový hodný člověk a my ho jdeme uspat. Vypadáš trošku unaveně. Co kdybychom si dali pivko? Máš? Určitě dáme. Tak ať to chutná. Jo. A je v limbu. Tak teďka už ta truhla určitě nebude zašprajcnutá.
Rufusovy věci, nabereme si i ten zbytek. Nic, nic. Dobrý, tak co, Kalvíne? Warte mal. Mám ty věci. Sehr gut, folge mir, wir gehen zu Neo. Pojďme za Neodymem. Doufám, že mě teďka nějak neokradou o ty věci třeba. Das war aber eine Fahrt. To byla ale jízda. Co chceš teďka dělat? Ztratím se do nového tábora, nesvobodného tábora. A ne, možná, že někdo uhlát rekruti. Tak se tam třeba uvidíme. Dívej na se, dávej na se, pozor. Tak, Rufus je oblečení. Je to tam? Jsme v oblečení. No tak bychom se mohli vydat pomalu do města, že? To vypadá. Ještě zkontrolujeme Neodyma, jak se má. Verdammt. Jsem tu zas. Ich bin wieder da. Hat mein Trank funktioniert? Fungoval můj lektvar. Jo, usnul jako miminko. In den Sachen von Rufus habe ich noch zwei Stück Quarz gefunden. Našel jsem dva křišťály, chceš? Jo, jo, vezmu si, děkuju. Dali jsem mu teda jako na oplátku. Ty křišťály nebo kvarc, no nevím, jak se to dá přeložit. Slovník německý mi to nedává, tak bychom to asi museli přeložit z angličtiny a ono to bez tak bude mít určitě svůj nějaký specifický český překlad, který jsme všichni zvyklí. Vy, kdo hrajete v češtině. No, vyslíme se do rána. Jo, pravděpodobně, tady na to kouká, je to pravděpodobně křemen. No, my se vydáme nahoru do města, když teďka konečně máme šaty. Nevím, jestli třeba nepromluvit s Helenou. Tak se tuši jmenuje. Poděkovat jí. No a vezmeme si podíl. Tak to máme žrádlo, to se hodí. Chtěl jsem ti jenom v krátkosti říct. Co o tom chceš? Nic. Ale Amazius vypadá, že není spokojený s tvým jídlem. Je to nevděčnej chlápek. Jetzt komm mal wieder runter. Es war doch nur Amazio. Was für eine Unverschämtheit. Na, da je naštvaná na toho Amazia, to je ten s tím bezejmenného obličejem. Dobře, dobře. Hey, warte mal. Hele, počkej. Co chceš? Deine Schritte klingen anders. Máš, vypadáš trošku jinak, máš vnitřní sílu, máš nějaký záměr, co? Jo, to by se dalo říct. To jsem si myslel. Podle kroku se poznáš. No. Co potřebuješ? Jsem zvyklý na dobrou kořálku. To tady to, co tady nalivo, je strašný. Potřeba jich něco speciálního. To bude něco stát. Tak se ptát, co přesně pro něj můžeme udělat? On pořád něco chce, nevíme pořád co. Als ich noch fit und munter war, habe ich immer mit dem Schlimmsten gerechnet. Also habe ich ein paar Sachen auf der Insel verteilt, an Orten, an denen keiner suchen würde. Ich will, dass du mir poschoval po ostrově věci. Chci, abys mi je přinesl. Paněženka s nějakými ropery, to je tam měna. A ještě něco dalšího. Proč já zrovna? Wie gesagt, ich habe deinen Schritten gelauscht. Slyšel jsem tvoje kroky. Jo, jo, jo. Du klingst zielstrebig. Genauso jemand. Zníš jako cílevědomý. My se ho zeptáme, jestli je slepý. On je totiž slepej, ten týpek, a die
poznal nás podle sluchu jenom. Merkst du aber auch alles. To si všiml dobře, co se stalo? Ich hab gesoffen und ein Rezept ausprobiert, in dem ich den Dampf nicht hätte einatmen sollen. Ožral se, vyzkoušel nějaký recept a oslepl z toho. Co teďka děláš? Fertig gebranntes Zeug saufen. Ich meine... Ja, schon klar. Ich lasse mich in der Abendküche durchfüttern. Nechává se cítit tady v té chudinské kuchyni. No, občas dostane něco navíc. Nevidím tě, ale slyším, kde stojíš. A furt můžu tě zulangen. Jseš teda připraven mi pomoci? Pomůžu ti. Co najde, najdu ty věci? Z Karlova statku doleva. To nestíhám, ale to nevadí, to bude v deníku. Je tam jeskyně. Tam ale nechceš. Prohledej pole nebo tak něco. A tam jdeš vchod k truhle. To u nějaký hospody. Wenn du vor dem Eingang stehst, geh zur rechten Seite. Napravo od té spory. Na stěně stojí Strauch. Und genau da habe ich meinen Beutel verborgen. Cash. Natürlich nicht mit bloßen Händen. Tak zatím křehe. Warum erfahre ich das erst? Ich sagte doch, da wo keiner sucht. Hol dir eine Spitzhacke und grab am Strauch den Boden um. Du wirst den Beutel schon finden. Pak už to prej najde. Liegt schon ziemlich lange da, das Ding. Na gut. Dobře, dobře. Kde najdu Karlův statek? Severní brána města, přes zdrojenej most, rekrutská věž, doleva nemůžeš to minout. Je tam ještě dřevorubecký tábor. No dobře. Tak to se potom ještě probere. Hele, Ron, nás asi zabije, co? Nic. Asi si ani nevšiml toho, že usnul. No, tak to vypadá, že konečně se podíváme do města, jak to tam vypadá. Zajímalo by mě, jestli vytvořili autoři i nějaký vlastní soundtrack, protože zatím je to teda pořád jednička. Už jsme nad chudinskou čtvrtí. A je Cortés tam stojí. To ještě bude drama. Warte, Neuer. Jen počkej, nováčku. Co je? Vor kurzem wurde etwas aus dem Wachhaus gestohlen. Něco bylo ukradeno. Einer meiner Männer meldete mir das. Našeho domu. Weißt du etwas darüber? Nevíš o tom něco? Nein, ich habe damit nichts zu tun. Ne, s tím já nemám co dočinění. Ich weiß, dass du die Sachen genommen hast. Vím, že jsi to udělal ty, protože chyběl Rufusův balíček. A vím, že jsi od něj taky něco chtěl. Ale máš štěstí. Už jsme ty věci prohledali, nenašli nic zajímavého. Aber sowas solltest du nicht noch einmal abziehen. Darf ich nun rein? Spal bychom je, ale máš štěstí, teda necháme ti to. No, můžeš teda. Můžeš mi něco říct o Ahsunu? Da ich jetzt Zugang habe, kannst du mir etwas über Ahsun erzählen? Nun, außer der Stadt Ahsun, wo wir uns gerade befinden, gibt es noch ein Kloster und das freie Lager. Die wichtigsten Teile des Landes sind zwar von Wachposten durchzogen, doch es ist für einen untrainierten Kämpfer gefährlich, alleine durchs Land zu ziehen. Welche Gefahren gibt es denn dort draußen? Trauen, jaká jsou venku nebezpečí, stvůry, nepodceňovat. Rotten sie sich zusammen und machen dir ganz schnell den Gar aus. Aha. Außerdem wären da noch Wegelagerer, die vereinzelt an den Wegen lauern und versuchen werden, dir dein letztes Leben zu rauben. Popčas banditi, takovýhle věci. Říkám, že ještě je tady volný tábor a klášter, samozřejmě. Tak co nám řekneš o klášteru? Bewohnt wird das Kloster von Priestern und Mönchen. Mniši a knězi. Zeptej se Sakradose nebo tady z toho a co. Jaký je život rekruta? Ich finde, rekrut zu werden war das Beste, was ich machen konnte. Myslím, že to tam všichni se mohou udělat. Lidám tady spravedlnost. Občas nějaká hračka nebo nějaký spor. Außerdem habe ich ein kostenloses Quartier. Zadarmo bydlení. Und täglich dreimal.
Was will man mehr? Nějaký volno, asi, co bych chtěl. Gibt sie um die Ecke bei Mentula. Nicht gerade billig, aber jeden Roperi wert. Asi teďka doporučuje bordel, dobře. Du erwähntest ein freies Lager. Was mir hier diese wollen da Bursche wird von einem Wulfgar geführt. Hier wird ein Wulfgar aber nicht erzählen. Am besten gehst du mal zum Marktplatz und sprichst mit einem Fahrer, der auch im Lagerhandel treibt. An deiner Stelle würde ich aber lieber hier in der Stadt bleiben und mich als Rekrut bedanken. Hier herrscht Ruhe und Ordnung. Du hast einen geregelten Tagesablauf. Zusätzlich gibt's auch noch einen fairen Sold. Ein feinovej žolt, tak. Was muss ich machen, um als Rekrut aufgenommen zu werden? Co musím dělat, abych se stal rekrutem? Das ist eigentlich gar nicht so schwer. Am besten sprichst du mit Argos. Er kommentiert die Rekruten hier im Mittleren. Ich kann dir aber jetzt schon sagen, dass du ohne eine anständige Arbeit nicht aufgenommen wirst. Muss ich sonst noch irgendwas dazu wissen? Das müsste alles gewesen sein. Frag ihn einfach. Er wird dir alles erzählen. Kde najdu Argosa? Wo finde ich Argos? Er steht meistens vorm Wachturm. Většinou před věží na tržišti. Halt! Stůj! Was gibt's? Co se děje? Nichts, weitergehen! Nic, můžeš jít dál. No tak dobře, tak děkujeme, to byl dobrý rozhovor. Tady si teda, no jde, takovýhle zajímavé věci tady jsou. Tak jo. Brána a tak dále. Dobře. Takže nás čeká město. Ano, takže tady máme animaci, takže to tady vidíme. Tržiště, zahrady, husy, no tak to je rozkošný. Tržiště, někdo tady něco vykládá. Tady nějaký řečník, lidi. Tady už hrajeme mimochodem jejich soundtrack patrně. Ano, takže tady je malíř, to je ale nádhera. Tady nějaká pěkná čtvrť. Jabka jsou tam na zemi, půjdeme pozbírat, za to budou... To bude síla, tady to je pak hospoda. Ano, to vypadá moc hezky. Ano, tamhle asi kovárna. Nějaký člověk před ní. Nějaký další barák, tady něco velikýho. Kněz, kazatel, výborně. A to je asi všechno. Tak si to uložíme, ať se to náhodou nemusí přehrávat znova. A máme nějaký zápis deníku. Das ist also die aufstrebende Kolonialstadt Asun. Mal sehen, was ich hier alles finde. Ich sollte am besten direkt zur Burg und dem Fürsten berichten. Warum erfahre ich das erst jetzt? Tak, říkám, že bychom nejlépe měli se co nejrychleji ohlásit ke knížeti. Hele, Argos. Hallo, ich. Ahoj, ja. Schnaffel nicht. Was willst du? Neotroj, co chceš? Chtěl bych se stát rekrutem. Slyšel jsem, že ty mi k tomu můžeš pomoct. Věříš, že každýho ptáčka přijmeme? Co ti povím? Kdo chce být rekrutem, musí být poctivý muž. Sedím si, že nemáš ani pořádnou práci. No to nemám. Nemám, no. Dokud nemáš důstojnou práci, nepotřebuješ vůbec přemýšlet na to, že bys mohl být rekrutem. Jaký je plat, když riskuju život rekruta? Není to žádná super jízda, ale dostaneš 25 roper, žoldů a bydlení. Prestiž to je to zbaveno daní, příděl jídla. Jak velkoryse. Nikoho nenutíme, aby se stal rekrutem.
Co jsou úkoly rekruta? Die Aufgaben sind ganz klar und einfach. Sorge für Sicherheit, starej se o jistotu, klid, řád ve městě. Rekrut reprezentuje zároveň krále a musí jako vzor sloužit. Můžou taky být použití rekruti jako vojáci ve válce. Více povinností už rekrut nemá. Očekává se, že bude vnímat, co se děje. Die Rekruten bekommen also eine kostenlose Schlafstelle. Bekommt man dann gute Federbetten oder schlechte Strohbetten, wie man meint? Jaký jsou teda ty lůžka? Wenn du mir noch weiter Löcher in den Bauch fragst, dann werf ich dich den Wölfen zum Fraß vor. Jestli mi budeš dotrat, přehodím tě vlkům. Du bist der einzige heruntergekommene Landstreicher, der am Tag zu mir kommt. Máš snad dojem, že se někdo mě tady otravuje celou dobu? Dobře, dobře, už se nebudu ptát. To jste asi nepotřebovali přeložit. Proč potřebuju mít práci, než se stanu rekrutem? Dva jednoduchý důvody. Tak ty jsou jaký? Nech mě domluvit. Můžeš být rád, že se s tebou vůbec bavím. Potřebujeme vědět, že jsi schopný práce a nechceme žádný cizince. Jenom pracující může být důvěryhodný. Tak to u nás je. Jak vysoké jsou daně ve městě? Já jim velmi, jak jsou drahý, jak jsou vysoké daně. Ti může být úplně jedno, protože ty nemá žádný příjem. Zatím ne, ale možná mě to mohlo zajímat. Chlape, jestli to chceš vědět, tak se podívej na listiny, tam je všem důležité. A za mnou přijďte, protože až si budeš opravdu chtít něco potřebného. Ja, takže ty daně tady budou asi nějaký důležitý věci. Co potřebuje za tyhle čtvrti? Asi seš tady nový, no. Je to tady jiný a lepší než v chudé čtvrti. Wenn du durch das Südtor gekommen bist, warst du zwangsläufig da unten. Alle Leute, die no, dobře, jsme přišli zadu a vyvodil správně. Selbst wenn du ein Schürfer bist, der hier sein Gold ausgeben will, ist mir gleich. Je mi jedno, kdo tady seš, ale co teda musím vědět. Vstup do arény je pouze během boju, ve vrchní čtvrti seš bez pozvání nebo jako rekrut. Verstöße gegen diese Vorschriften werden hier härter geahndet als gewöhnliche Verbrechen. Wenn du hier Unruhe stiftest, wirst du bei mir Strafgeld zahlen müssen. Když něco provedeš, musíš zaplatit u mě pokutu. Also überlege dir gut, was du hier machst. A když to zaždáneš, když daleko skončíš v aréně. Dobře. Podíváme se na ten seznam daní. Jenom dobčené s pravidelným příjmem nebo odpovídajícím majetkem budou být zdaněni. Daně jsou pro za měsíc jednou, za jednu měsíčně se platí. Ochranu za ty daně zaručuje město. A tady jsou už potom konkrétní částky za to, co když člověk dělá. Die exotischen Waren können wir jetzt ja vergessen. Der war doch stürzbetrunken. A tady další konkrétní osobnosti, jak jsou zraněný. A že se platí i ve Zlatém dole, i v... Nebo ne, neplatí se přístavu. A oblast kolem Zlatého dole je výjimka. Protože tam není garantovaná ochrana. Města. Ale něco nějaký, co tam může být zajímavé. Takže vrátíme mu ty. No, mám vlastně za to zkušenosti. Děkuji nám, že jsme je neponičili. Možná jsme si ještě chvíli mohli nechat, ale tak to už je jedno. Magdalena, Dora, Lydia tady. Nějaké ženy. Ahoj. Nic. Ahoj. Hallo. Hallo, schöner Fremder. Ahoj, hezký cizinče. Já jsem rajcovní Lydia.
Tak to nám moc neřekla. Zelený vlasy, to je zajímavý. Hej, kdo jseš? Ich bin Dora. Jsem Dora. Je to žena kováře. Co celý den děláš? Většinou sedím nebo čtu oči knihy. Takhle nemusím být v blízkosti svého muže. OK, takže znuděná panička, zdá se. A tady trhovci nás lákají, já doufám, že jsem slyšet přes všechny ty lidi. Kdo seš? Jsem Ardam. Co tu děláš? Kupuju a prodám, to dělají všichni. A jsem cestující pocestný obchodník. Málo by se držel na jednom místě. Co mi můžeš nabídnout? Takovýhle zajímavosti. Cukr například. No, to zjistně potom. Můžeš něco naučit? Ne. Ale co bys se rád naučil? Hodně cestuješ po ostrově, ještě se nepotkal žádnýho učitele síly. Ansonsten kannst du es mal bei Adim versuchen. Er schießt täglich Snapper ab. Das ist bei ihm mittlerweile zum Jagdsport geworden. Ano, pověd nám, kde Nikolsen, co se okolo naučíme. Harikova věž na východ. Jo. Takže jsi tady náchnout často na cestě. A zas tak často ne. Takže bývá většinou ve městě a v svobodném táboře. Sicher. Aber es herrscht auch viel mehr Wettbewerb zwischen den Händlern. Jeder hat eine kleine Marktnische für sich beansprucht und lebt davon. Wer weiß schon genau, für Wieland zum Beispiel hat diese Marktnische einfach nicht mehr gereicht. Deswegen musste er seine Schmiede im mittleren Viertel aufgeben. Ein anderer Punkt ist halt, dass die Minenarbeiter zwar Gold in die Stadt bringen, aber auf der ganzen Insel Eisenerznotstand herrscht. Wulfgar hortet das Erz, das sie hier im Lager abbauen, und gibt nur von Zeit zu Zeit etwas davon an die Händler weiter. Ich bin dann der Erste, der seine Arme ausstreckt und als Gegenleistung Roperi hinreicht. In der Stadt wird Stahl immer teurer. Ich sitze hier also am Geldhahn. Und da haben die Rekruten keine Probleme mit? Wo bleiben denn die Schiffe? Nein, nicht unbedingt. Solange ich nicht anfange, die Waren für das Lager in der Stadt zu verkaufen oder aufhöre, die Steuern zu bezahlen, schauen die mich... Aha. Und was sagt das freie Lager dazu? Gar nichts. Ich denke, eine von Wulfgars Strategien. Den Kämpfern ist das herzlich egal. Oder sie kriegen das gar nicht so recht mit. Gib einem Kämpfer ein Fass Bier und er säuft, bis er kotzt, schläft oder tot ist. Das ist hier halt so. Es geht also auch miteinander? Naja, wie man es nimmt. Wenn man gewisse Abstriche in Kauf nimmt und sich bemüht, geht es wohl noch irgendwie. Mich interessiert die ganze Sache zwischen den zwei Fraktionen sowieso nicht. Ich halte mich da raus, so gut ich kann, und ignoriere das ansonsten einfach. Sollen die beiden Seiten doch ihr eigenes Bier brauen und ich das meine. Nach einiger Zeit lassen sie dich dann auch in Ruhe, wenn man beide respektiert und keines der Banner trägt. Bis jetzt kam ich mit dieser Haltung ganz gut zurecht. Das kann ja nicht ewig so. Dobře, to byl dlouhý rozhovor a vyvodili jsme z toho, že je dostatek zlata tady v okolí. Ale je tady nedostatek železa a on pro ně chodí do svobodného tábora a prodává ho tady ve městě. Říkal, že se mu daří víceméně s tím vyjít dobře finančně a že nemá žádný zásadní problémy, asi protože v tom umí chodit ani u svobodného tábora, ani tady u rekrutů. Tak se nám řekne Kichot. Kdo seš? Jsem Kichot. Prodávám knihy a spisy. Chtěl bys něco si přečíst nebo koupit? Ukaž, co máš. A, takže tady máme jako spoustu knížek, jsou mimochodem podezřele levný, ale to budeme řešit taky až později. Nemáš vlastní sklad? Ne, nechtěl mi Gregorius prodat žádný barák. Proč? Měl jsem něco s jeho ženou, od té doby nejsem... Nemůžu ani jedním z nich hovořit. Jak jdou kšefty?
Dobrý, ale mohlo by to jít lepší. Jelikož nepřicházejí lodě do přístavu, chybí nám něco z pevniny. Některé předměty jsou velmi drahé. Knihy nejsou výjimkou. I když z kláštera tady jsou vzdělanci. Jo, tak to už jsme teďka měli, dobré, tak jo, takže jdeme dále. Pojď blíž, co chceš? Pojď se na moje zboží, mám zboží všeho druhu. Podívej se, vyplatí se to. Tak se na to podíváme. Duftwasser. Co může být Duftwasser? Duft? Vůně, voňavá voda, jakože voňavka, jo. Látka, rudá látka. A tady tyhle věci, no dobře, no. Dalmatius. Nic. Graham. Hallo, wer bist du, alter? Kdo seš, starče? Ich bin der hiesige Geschichtenerzähler. Jsem vypravěč příběhu. Welche Geschichten kennst du denn? Kterém vypravěč příběhu? O Konzervatio erzählen. O Konzervaci? Chtěl bych si poslednu příběh. Ich möchte eine für nur 50 Rupien. Jen za 50 rupery můžeš si užít moje slova. Tak, ale my nemáme momentálně dostatek ropery. Na kleiner. Ale jsi slabý na hrudníku, ale určitě scháníš dobrou zbraň. Mám ty nejlepší kusy od mistra Arhuse. Tak se jenom podívej. Tady máme možnost, ukážu ti hnedka, kdo je slabý na hrudníku. To zní dost... Může být zajímavý, ale ženy se nemlátí. Chci se podívat na ty zbraně. Tak se podívej. A dívej se mi přitom do očí. No, to jsou ale podtexty. Tak se ukáže. Tady jsou velmi zajímavý zbraně. Falchion, no, to jsou věci. Potřeboval bych trošku ale opravdu zesílit, že? A za krátké, ale nemám fakt jako zatím prachy. Dobře. Tak pokračujeme prozkoumáváním tady města. Myslím si, že dneska toho už moc nestihneme, nebo určitě to nestihneme projít celý, ale uvidíme, co bude. Jabko. Jabko. A hele, tak tady nazbíráme si bylinky. Všude jabka. Se může hodit. No, kdyby se hodilo nějaký kviklutování. Žebřík, můžeme i vyšplhat na strom. Tak jsme již pohli na strom. Hele, jabko. Oni se tím mezi tím povídají, že můžou zapomenout na obchod s pevninou a že v tom svobodném táboře si moc dovolují. Je tam slyším hovořit. Jsou samozřejmě generované dialogy, ale to ničemu nevadí. Bobule, husa, jabko. Už to prý nemůže jít takhle dál, říkala ta slečna. Unkraut. Co to může být? Plevel. No, tak to je ale hezký slovíčko ovšem. Vidíte to, tady se mnou zenaučíte německy, společně se mnou. Je to lepší než Alles Gute, ne? A ta husa je ale hezká.
No, zkusíme pokecat s tou slečnou. Ahoj. Je to tvoje zahrada? Jsem Margot. Nebo bylinkářka, jak mi rádi říkají. Pokud máš na otázky na byliny, hlavně rovnou za mnou jdi. Je to tvoje zahrada? Jo, sama ji obstarávám a všechno tady pěstuju. Jak to je s vanádiem? Co je s ním? Máš se s ním v kontaktu? Samozřejmě. Jak jinak? Všechno možný mi tady roste a my alchemisti se o to zajímají. Všechno mu prodávám, který může v alchemii potřebovat. Z čeho žiješ? Z mých rostlin a bytlin samozřejmě. Některý jsou dokonce chutný. A některé si tebe hodávám. Můžeš, dobře, no, nic na tržišti, že prodat. Přímo ze zahrádky, ale občas... Aha, dobře, tak to jsem asi ještě jenom nepostí. Nesměl to důležité. O co jde s tvojí zahradou? To je kasárna. Du bist nicht so recht davon begeistert, oder? Toho asi nemáš rost, co? Proti rekrutu většinou nic nemám. Kromě toho, když jsem tam nastoupil na službu. A vadí mi, že tam mají kováře. A furt tam látí, jsem řekl, kladivem a kovám. Někteří lidi chtějí třeba spát a neslyšet to šílený mlácení kladivem. A tady odpoledne to není hlasitý. Jasně, že je, ale na to se nemůžu zvyknout, chci se občas vyspat. Které rostliny tu pěstuješ? Všechno možný. Pár jablečných stromů, tady mrkev, salát, rajčata, byliny jako ohnivé kopřivy, léčivé byliny. Chtěla jsem jako nějaký jiný, ale posilující... Chtěla to tady pěstovat nějaký posilující rostliny, ale nešlo jít to tady městě. Co mi můžeš nabídnout? Tak se podívej. Takže jabka, goblinní bobule, léčivá rostlina, léčivý tady, léčivá bylina, léčivý kořen a tak dále, to už všechno vidím. Takže až na tu goblinní bobuli tam není nic extra zajímavého. Chartus. S kým mám tu čest? Jsem Chartus. Ich zeichne Karten und verkaufe diese. Mein Laden ist neben dem dieses Künstlers. Das war es auch schon. Vypadáš trošku rozčilé. Prodává se pohledy nebo já nevím tak něco. Ja, verdammt. Jsem naštvaný. Co se děje? Můžete nějak pomoct? Dieser liebestolle Krixos steht jede Nacht vor Lydias Haus. On singt Liebesarien für seine Lucia. Krixus stojí před Lydiným domem a zpívají milostný písně. Aber einen viel zu tiefen Schlaf, um diese zu hören. Ale ona příliš tvrdě spí a tebe slyšela. Naproti tomu já to slyším a spát nemůžu. Kdyby aspoň trochu uměl zpívat, ale to jeho křičení se nedá poslouchat. Mohl bych se to věc... Proč nepožádáš, aby něco přestal? Už jsem udělal, ale on si nedá říct. A dělá to každou noc. Co mám udělat? No prostě ho asi zmlať. Nutno jít na úsilou. Oplatím se ti za tvoje náklady. Jaké máš, tak zjistit, co to udělat, to budou mapy, samozřejmě, nebo ne? Mapa a sunu, mapa města, to by se mohlo hodit, ale nemám prachy. Wie erstellt man eigentlich genau Karten? Läuft man da selber über die Insel oder arbeitet man mit Jägern zusammen? Jak se přijde, že dělá mapy, o co ti jde? Ich bin nur neugierig. Jsem jenom zvědavej. Oder hast du vielleicht mit Garot was zu schaffen? Nebo to děláš s Garotem, to vůbec nikdo je. Už mě začínáš líst na nervy. Kann ich dir zurückgeben? Also was ist nun? Tak můžu ti to oplatit nějak. Und das bleibt hoffentlich auch so. Nic nemám s tím Garotem společným, jo, to je jasný. Nicht, aber ne, ale zapomeň na to.
Bist du mit dem falschen Fuß aufgestanden oder warum bist du so špatnou nohu z postele? Prostě. Poslouchej, potřebuješ mapu? Pokud jo, kup. Pokud ne, tak už prostě zmiz, jasný? Aber du bist doch Geschäftsmann. Jsi přece obchodník, tak musíš nějak se chovat ke svým zákazníkům, ne? Ich kenne dich doch nicht mal. Aber proč, ich bys tě neznám. Ale třeba bych si chtěl koupit mapu. To už bys to udělal a nemrmlal bys tady kom nějakou goblin. Ale přece tak zlý to konec konců není. Jseš Bart nebo řečník? Já vydělávám peníze přes práci, ne přes mluvení. Dobře, tak jo. Tak jdeme si trošku ještě nazbírat tady. Skutečně pěstuje zajímavý rostlinky. Dívím se, že jí nevadí, že jí to tady všechno sbírám. Ale když nevadí, tak já si to rád vezmu. To jsme, jsou přesně ty věci, co jsme potřebovali dole, že jo, my jsme byli. Ale máme už nějaký chňapavčí bílý, to je fajn. S tím můžeme být případně nouze rychlý, kopřiva a tak dále. No fajn. Tak to jsme něco objevili. Zkusíme tady novina, pak to tu máme. Se bude určitě později hodit a může z toho mimochodem přeci jenom vzniknout i uspávací lektvar. Než půjdeme potom někam pryč, měli bychom se zastavit dole u Neodýma. Aby nám udělal uspavací lektvar, to nikdy člověk neví, kdy se může hodit, že? No. Nic, křoví, dobře. Ohnivý kopřivy. Tady toho člověk najde. Ale. Hej, Nováčku, jak víš, že jsem nový? Nejsem slepý a kraje toho mám tady v městě dobrý kontakty. Takhle se dozvím hodně. Co chceš? Nic. Já jsem si říkal, že bychom si mohli prokázat nějakou laskavost. Jak to míníš? Jako novej tady to nebudeš mít samozřejmě lehký, potřebuješ respekt a tak dále. Když mě uděláš něco v prospěchu, mohl bys mě hodit. Co mi to konkrétně přinese? No, třeba když se chtěl s rekrutem, tak by ti jistě moje slovo mohlo být ku prospěchu. Co bych měl udělat? Velmi dobře. Jo, že jsou lidi, kteří se pro dobré. Tak poslouchej. Mám kamaráda ve svém táboře, jmenuje se Uwe. Halt's Maul und hör mir gefälligst zu. Takže Uwe nech mě mluvit, also, tahle Uwe má amulet, který jsem mu půjčil. Chtěl bych ho znova mít, ale nemám sám čas na to, abych tam došel, takže to pro mě děláš ty. Dobře, stejně nemám co na práci. Co z toho konkrétně budu mít? Moje uznání. Pokud to nestačí, můžeš nějak něco požádat v Uweho. Jak se dostanu do svobodného tábora? No, po pěšky. Kdybych uměl lítat, už bych tady nebyl. Samozřejmě jsem měl na mysli, jakou cestou se tam dostanu. Vysvětli to vytrval dlouho. Koup si mapu, anebo jdi za Adamem na tržišti. Pokud vím, pravidelně chodí do svobodného tábora, aby tam mohl prodat své zboží. Vždycky má nějaký vtipný řeči o konkurenci nebo tak něco. Věřím, že ti pomůže. Jaká je situace ve městě? Je to tak na půl v klidu. Die Banditen machen mehr Probleme. Nejvíc problém dělají. Banditi, svobodný tábor a lodní doprava už nejsou. Co víš o banditech? Eigentlich kaum mehr als jeder andere auch. Sie sind irgendwie auf der ganzen Insel verteilt, plündern, morden. Jak se rozdělí na táboře, plundrují, mordují. Tak dále. Sie sitzen mittlerweile auf mehr Kram, als sie jemals verkaufen könnten. Und sonst kann ich dir da auch nicht mehr dazu sagen. Nur, dass du besser angemessen bewaffnet vor dich kommst. Jo, tam ti můžete já říct, aby ses dobře vyzbrojil, když jdeš za hradby města.
Co dělá ten svobodný tábor? To bych auch gerne mal. To bych se taky nerozvěděl, ale nevím nic, co by se s vámi stalo. Barry tvrdí, že se tam... Es wird angenommen, dass sie es den Banditen zustecken oder vielleicht sogar mit ihnen kooperieren. Říká se, že, že možná kooperují s bandity a chtějí něco udělat jako na ostrově. Je to tak? Nevím. Ale nevěřil bych jim. Rekrut. Herold. Počkej. Tak nic, dobře. Harlot, už jsme s ním mluvili. Ne. Lares? Wie sieht's aus? Jak to vypadá? Dobrý, dobrý, nemůžu si stěžovat. Děkuji za otázku. Nemáš pro nějakou práci? No ne, všechno je dobrý. Kdyby zvedl práci, měl by se nahlásit u řemeslníků. Tak já teda půjdu. Mají se asi nějaké paní, měšťanky a tady máme nějakého obchodníka. Hajko! Jak jde obchod? Dobrý, ale mohlo by to být lepší. Jelikož nepřiplouvají lodě, chybí nám něco z pevniny, něco se stalo cenným. No to je to, co jsem říkal ten knih kupec. Dívej se, co nabízím. Nějaký recepty, takovýhle krumpáč, to jsou samý super věci. A jet! Hej, co tu děláš? Jsem Ajet, rekrut. Ich kam hier rum, seit ich zurück bin. Zurück? Wo warst du denn? Die Expedition ins Eisgebiet. Hast du davon etwa noch nicht gehört? Vrátil se, tady hněje, poté co se vrátil z ledové oblasti. Erzähl mir mehr von der Expedition. Co, byla tam nějaká expozice, on o ní nemůže moc se podělit. Takže víme, že tady tenhle ten týpek byl na nějaký expedici do ledové oblasti. Zajímavý. Ledová oblast, tak to je dobrý, že? Hansi! Jak jde obchod? Dobrý, ale mohlo by to být lepší. Dobře, tak to už známe. Ukaž, co máš. Nějaký zbraně, nějaký blbůstky, zase recepty, klasika. A tak teď samozřejmě se překlikl. A ještě jeden obchodník tady je. Tak na to, jak jde obchod, se obtát nebudeme. Sůl, cukr, různý typy jídla, recepty a tak dále. A vidíte, co my děláme, již musím si pořídit novou. Dex! Kdo seš? Ich bin Dex. Jsem Dex. Passe hier in der Gegend auf. Aber hlídám okolí, ale v poslední době byl klid. Wie werde ich rekrut? Jak se stanu rekrutem? So wie du aussiehst, jak to vypadá, ty to budeš jen těžký. Prohlas s Argosem ti všechno vysvětlí. A heleme se. Tady máme teda nějakýho kazatele. Patricia, nějaký, ale tak pár lidí se jmenuje Krixius, o tom jsme už slyšeli, tuším. Kdo seš? Jsem Krixius, Tolkien, ne, to vůbec nevím, co je. Jo, že je odvážnej, říká. Co děláš celý den? Užívám si života. Nemusíš pracovat? Ne, opravdu. Občas pomůžu. Truhláři? No, jsem to nestih. Promluvíme tady s tou Patricí. Kdo seš? Patricia. Manželka Harlotová. Co celý den děláš? Předem poslouchám slova otce Sarkaruse. Nic zvláštního. Můj muž měl dříveč. Obchodoval s minerály a s rudou. To jsme byli tak bohatí, že jsme mohli žít v horní čtvrti, ale teď, nemám, teď máme akorát tak, abychom se vystačili. Tak, aspoň budeš chvíli sticha. Kdo seš?
Hallo Neuankömmling. Ahoj, nově příchozí, jsem Sekerdos, tady služebník kláštera. Jak se dostanu do kláštera? Cesta je jednoduchá a také nebezpečná. Nejlepší je, když půjdeš s bratrem Markusem, ten musí do kláštera. Kde je Markus? Bratra Markuse najdeš tady se modlit u oltáře. Odkud pocházíš? Z kláštera, kromě města teda. Momentálně se starám o péči ruši tady lidí ve městě. Řekni mi víc o klášteře. Je to místo meditace a klidu. Soustředíme se na učení Adanose a studujeme vědění, které nám poskytl. Je v centru víry tady v Asunu. Nejlíp, když se tam sám podíváš. Co tu děláš? Učím lidi dějiny našeho světa a účinky magie. Je tam tady někdo, s kým si mohl lidi promluvit o problémech? Nein, das nicht. Ich erkläre nur die Art und Weise der Magie und ihrer Herkunft. Původ magie, protože tomu lidi, protože magie vědí, lidi moc nevěří, nemají k tomu důvěru. Můžeš se se mnou povědět o své vědění o magii? Můžu ti pomoci zvýšit svoji magickou sílu. Dobře, tady to bude asi bratr Markus. Že bychom si čmajzli sošku Adanose? Čmajzli. Ahoj, kdo jsi? Jsem Markus, služebník velkého Adanosa. Co tu děláš? S jsem Sarkarosem, jsem přišel do města, staráme se tady lidi. Můžeš mě dovízt do kláštera? Máš štěstí, musím tak jako tak další dne do kláštera jít. Musíte vyřídit ještě pár věcí, potom můžeš za mnou dojít. Přijď za mnou, až budeš připravený. Dobrý. Mluví něco o bozích, ale my se tady podíváme radši na husy. Tady teče voda, ale, to vypadá zajímavě. Zkusíme se tam vyšplhat. Dobře, no, tak tady máme hezký výhled. Zahradby města, to je tak celý. No, začíná se pomalu stmívat a my nemáme ani kde spát. Uvidíme, co se tady bude rád vyvádět v noci. A? Zní jako změna hudby. Ano, už zase poznáváme soundtrack Gothica jedničky. To je prostě souměštěné, ano, už jdu pryč, pohoda. Truhla, ale my neumíme páčit zámky. Tady nikdo není, bych si něco vzal, než se někdo přijde. Met. Sejra, nic. Anželská postel. Beru, co můžu, budeme potřebovat. Snad nás za to nikdo nepotrestá časem. A tady to lze otevřít pouze s pravým klíčem. Žak! Toho už jsme potkali dole. Oni se opravdu občas střídají. Tady je arena a tam je teda otevřená pouze, když se bojuje. Rekrut. Kovář. To je nějaký
Joachim. Hallo, wer bist du? Ahoi, grüß dich. Ich bin Joachim. Jsem Joachim. Ich bin der Schreiner hier in der Stadt. Schreiner. Kannst mich aber auch als Tischler bezeichnen. Někteří tomu říkají truhlář. A Schreiner znamená konkrétně truhlář. Aha. Hledáš učedníka? Die Frage ist, ob du schon mit unserem Zunftmeister Mluvil jsi s naším budoucím mistrem Arsem? Ne, nemluvil. Dann mach pak das. To udělej, až s ním budeš mít promluveno, tak můžeš znovu přijít. Wo finde ich ihn? Kde ho najdu? In seiner Schmiede. Jeho v kovárně. Můžeš něco was naučit? Was willst du wissen? Co chceš vědět? Dělat šípy a asi šipky, ale to nepotřebujeme momentálně. Máš tu pár hezkých kousků. Oh, ja, vielen Dank. Ano, děkuji. Jsou z dobrýho dřeva. Aufgrund dessen kann man damit schon sehr zufrieden sein. Může s nimi být člověk spokojený. Jsem pyšný na svoji práci, že to nerad prodávám dokonce. Wozu bin ich schließlich Tischler? Čeho jsem ostatně truhlář? Něčeho žít musím. Jsem rád, že se dřevem pro moji dílnu nejsem závislý na lodní dopravě, protože tady je neustále dost dřevolupců i stromů. Nedostávám ovšem trolí dub, nevím, co takovýho z Viranonu. To by byl dobrý. Zajímavé. Kým bys to nerad měnil? Also, wenn ich an die Leute Když myslím na lidi v přístavu, obchodníky nebo kováře na ostrově, bych opravdu nechtěl být. Musí získat strašně obtížně své suroviny nebo takhle. Naja, Asun ist ja eigentlich autark. Autark. Ist ja nicht so, dass wir hier ohne Nachschub verhungern. Je hospodářsky soběstačný, Asun, vystačíme tady. Ale proč jsi tady ty? Was ist denn so besonderes an der Trolleiche? Zajímavýho na dubu, trolím. Aha, du hörst aufmerksam zu. Ah, dobře posloucháš, trolí dub, jak ponopví na název, velkej a jako silnej strom prostě. Moc jsem s tím dřevem nepracoval, ale byly by velmi cenný. Je to drahý, vyplatí se. Nepoužívám něco jiného než jsou obyčejní stoly. Die ich mit besonders knifflige Schlössern versehen habe. Solche Meisterwerke meiner Handwerkskunst sind ein halbes Vermögen wert. Šperkovnice, tak dále, to je vrchol mojí řemesla. Nicht zugänglich. Tatsächlich. Und an wen verkaufst du solche Schatullen? Wer ist denn bereit, so viel für eine winzige Truhe zu zahlen? Co za to zaplatí za takovýhle věci? Hörst du mir eigentlich zu? Posloucháš mě? Diese Meisterwerke sind einzigartig. Tyhle mistrovská díla jsou jednotlivé. Das, was die Leute in eine solche Schatulle tun, ist weit mehr wert als die Schatulle selber. To je pro mě mit einem grobschlächtigen Hammer kriegst du diese Behälter nicht aufgetrimmert. Durch das harte Holz und die solide Konstruktion übersteht die Schatulle jeden Sturz. Ty trubičky schon přežijou. Um auf deine Frage zurückzukommen. Bisher hatte ich diese Schmuckstücke nur an den Schmuckhändler Dandarius im oberen Viertel verkauft. Dieser prodávaje Dandarius v klenotní horní čtvrti. Würdest du mir eine dieser Schatullen verkaufen? Prodal bys mi jednu takovou truhličku? Hey, ale ty vtipalko, jak bych odkud měl to vzal dřevo? Žádný není? Da jen sklech? Bych nějaký měl, už bych se něco hezky udělal. Je tady možnost na Asunu najít? Trolí dub? Nech mě přemýšlet, Uwe. Ne? Ach ja. Před pár týdny, než tady byla poslední loď, byl přepaden na karavana ze vzpřízeho města. Bylo tam zboží z Viranonu. Byli to podle všeho banditi, takže někde na jihu ostrova jsou skrytí. Pokud seš unavený životem, tak bych tam začal s tím hledáním. Wie viel brauchst to je přece začátek, kolik toho potřebuješ? Všechno, co najdeš. Taky dostaneš odpovídající odměnu. Jeden blok potřebuju na to, abych mohl vyrobit tu skřínku. Kromě toho potřebuju železnou rudu na zámek. Takže to není tak těžký sehnat. Ať se zeptáme Arhuse.
Wer musste denn hier oben schon seinen Laden aufgeben? Zase tady musel svýho vlastně obchodu vzdát. Soweit ich weiß, war sein Name Wieland. Jako vím, bylo jméno Wieland. Měl tady kovárnu. A to je tak. Ja, danach stand die Bude leer. Je to teď prázdný, chvíli trvalo, ale už je zase plno života ta jeho bouda. Co ty myslíš? Nastěhoval se tam zlatník. Je podle všeho z pevniny. Asi to musel se postěhovat ten kvůli penězům. Dobře. Kam Wieland zmizel? Naja, co se stalo s Wielandem? Wenn er noch nicht irgendwo anders untergekommen ist. No, ale čekal bych, že bude asi v chvíňský čtvrti. In der Stadt nicht mehr leben kann. Und jako každý, kdo nemůže žít už ve městě. Ich habe da einen Tisch mit Pfeilen und Bolzenteilen in deiner Werkstatt gesehen. Ja, das ist meine Werkbank. Na, komu nějaký lavičce. Dem gängigen Laubbaumholz hier auf Assun zusammengewerkelt. Bažinýho. Und an der Werkbank stellst du Pfeile und Bolzen her? Tady děláš střely a šípy. Hab ich gemacht. Jetzt aber nicht mehr. Die Pfeil- und Bolzenproduktion rentiert sich für mich einfach. Ale nevyplácí se to moc dělat šípy a šípky. Da bin ich mit meinen anderen Werkstücken deutlich besser dran. Wenn du willst, dann kannst du die ruhig benutzen. Gibt's hier auf der Insel denn noch andere Exemplare der Werkbank? Oder ist das ein Einzelstück? Wenn du gut aufpasst, dann wirst du bei Garrot noch eine finden. Mluvíme o dílenském stolu, na kterém pracuje. Tak se tam dělají ty šípy a šipky a řekl nám, kde ještě ho najít. Vorher hatte er die Einzelteile immer auf dem Schoß liegen, wenn er seine Munition zusammengebastelt hat. Als er meine Werkbank gesehen hat, když viděl tady ten týpek můj und gab direkt eine Bestellung bei mir auf. Byl nadšený. Aha, klingt auf jeden Fall interessant. Ansonsten wirst du so eine Werkbank wohl nirgends finden. Obwohl, nikde ho nenajdeš. Mein erstes Exemplar wurde mir gestohlen. Můj Exemplar z něj byl ukraden, je to ale jen prototyp. Ich war nur kurz rüber zu Aarhus, um ein paar Nägel zu holen. Byl jsem si jen pro pár hryby po Aarhusovi, než jsem se vrátil, už to bylo pryč. Nenahlásil si to snad rekrutům tu krádež, to se uněl, ale nikdo nic neviděl, Argos musel pěkně vyplísnit strážce brány. Konec příběh je takovej, že jsem si vyrobil novej stůl. Tak jo. Co bychom měli? Tak tady to bude, to není Argos, to je Fabi. Kdo seš? Hej, ty jsi tady novej, nebo ne? Ještě jsem tě neviděl. Jsem každopádně Fabi. Normálně mám delší jméno, ale je moc komplikované. Říkej mi prostě Fabi, jsem učedník Aarhuse. Můžeš mi něco prodat? Nevím, to mě mrzí, ale nemůžu. Co probrukujeme, všechno tak Aarhusovi. Jaké to je být učedníkem? Mě to docelkem dobře, práce je sice těžká, ale Morris, můj předchůdce, nebyl milý člověk. Dobře. Morris, je takhle. Ahoj, kdo seš? Jsem Morris, společník Aarhusův, nebo tak něco, gesele. Tovariš, můžeš něco naučit? Ich darf unser Wissen nicht an Fremde. Nemůžu se dělit to z naše vidění s cizinci, je mi líto. Jak se ti u Aarhuse líbí? Nemůžu se stěžovat, Aarhus se o ní stará dobře a mám volnou ruku. Dává mi vyřídit těžký úkol, ne, on sám dělá těžký úkoly. Dobře, dobře, můžu ti jenom poradit u Aarhuse pracovat. No a co ten samotný Aarhus, je tady někde, nevidím ho. Tady ho taky nevidím. No, pokud se dobře pamatuju, tohle by měla být hospoda. Tady nikdo není? Aha, to je ta zelenovlasa, to už známe. A to si teda ráda čte. Tady to by mohla být snad ta hospoda. A jelikož už je večer, tak nedovedu si představit lepší místo, kam zajít, než by byla hospoda, ne? Tak to provedeme. Lydia, myslím, že před ní zpívá ten týpek. A kde je tady? Pico Virtuoso. Hallo.
Ahoj, kdo seš? Jsem jedinečný Piko Virtuos. A samozřejmě, jak jsem nemohl zapomenout. Jo, až si ze mě srandu, ale skutečnost je, že jsem široko daleko nejlepší umělec. Du bist doch gar kein Handwerksmeister. Aber die Zunftmitglieder dieses Städtchens und der Statthalter sind von meinen Werken so begeistert, dass sie mich angefleht haben, ihnen bei der Arbeit zu helfen. Ich habe mir vorgestellt, dass die Zunftmitglieder dieses Städtchens und der Nun, ich bezweifle, dass Pochybuju, že na to máš dostatečný talent a vědění, ale můžeme se o to pokusit. Wenn du meine Aufgabe erledigst, když můj úkol splníš, máš moje souhlas stát se členem cechu a pak se můžeš mě stát učedníkem. Co bych měl dělat? Kennst du dich mit Farben aus? Umíš s barvama? Ne. Dann ist das ja die richtige Aufgabe für dich. Tak výborně. Tady máš knížku o barvách. Vyšla mi žlutá barva. Když mi přinese žlutou barvu, je to splněno. Wo bleiben denn die Schiffe? První díl takže o vytváření barev. Pak 3000 lety, bla bla bla. První umění, jak malovat, se spočívá ve vytváření barev. Potom, jak se dělá modrá barva. Nejdřív potřebujeme obstarat potřebné přísady. Blaufleader sklenice, medu a dvím, takže prostě jako alchymie trošku. Mám se, že tady nepřečteme zbytek toho textu. Ale nejdřív tam jenom v víceméně, či máme začít a tak dále. Nebudu nás teďka moc zdržovat překladem toho všeho, protože to bychom tady mohli být velmi dlouho ještě. Podíváme se radši hlouběji do města, respektive tady do hospody. Rolf. Hey du. Ciao. Geh in der Schürze und schlaf in den Augen. Da musst du wohl der Bäcker sein. Musíš být Bäckerin. Oha, ein schlaues Kerlchen, das mir hier angekommen ist. Ja. Jo, jsem Bäcker, jmenuji se Rolf. Pokud chceš něco koupit, přijď ze mnou ráno. Pokud chceš kesat, tak radši z hospodsky. Já jsem pořád zaměstnaný. Wie läuft das Geschäft so? Jak ti jde obchod? Ich eigentlich nicht beklagen. Nemůžu se stěžovat. Není ohrožen můj obchod, nebo není závislý na lodní dopravě. Takže nemám problémy. Wo kriegst du eigentlich das? Kde získáváš přísady? Na, ganz sicher nicht. Nein, also alles was ich so brauche. Z Orinova dvora. Habe ich hier in der Backstube. Wird von den Händlern gekauft. Všechno ostatní mám tady, nakupuju od obchodníku. Tady nám říká, kde ho najdeme, když vyjdeme z města. Je tady jediný sedlák násunu? Ne, ještě je tady další. Orin je největší, je tady ještě Karl, který je směrem na akademii. Pověz mi víc o selských dvorech. No, zatraceně, teď se mě ptáš na něco. Já o nich tolik nevím. Orin je největší z nich dvou. Mouku a takovýhle věc mě získávám. Důležité je, že stojím v svém města. Se svým táborem nechci mít nic společného. Že obstará se o město. Und was sagt die Stadt dazu? Muss er nicht Abgaben zahlen? Karl sah sie spíš vnímá, všímá toho tábora. Wahrscheinlich nicht. Keine Ahnung. Nevím, co tomu říká město. Ich verstehe kein Wort. Nerozumím vůbec, to taky ne. Já totiž taky ne, takže nikdy ničemu nerozumíme. Zmínil jsi akademii. Ale ne. Člověk něco řekne, už je na to dotazovaný. Nic o tom nevím, ale je to známé jako klášter a město s tím má dobrý vztahy. Garot. Nic. Aj, hraje na klavír. Amadeus, to je ale hezký jméno. Ahoj. Ahoj. Odmluv mě... Že ti nepodám ruku, ale musím se pozorovat své prsty. Nejseš moc dobrý pro tavernu? Hrál jsem největší koncertní sály v království.
Doch man hängte mir eine Affäre im Königshaus an. Ale měl jsem aféru na královském dvoře. Provzdělané, nebo lidi se nebyl příliš pohodlné, oni byli konzervativní. Sály byly prázdné a teď jsem tady a musím se vydat na nejradši hraní na klavír. Platba je nejlepší. Co je s tvýma rukama? Ich kann nicht riskieren, dass meine Finger ungenau. Nemůžu riskovat, že se něco stane mým prstům. Moji posluchači by to nepoznali. Je to jenom hospoda. Jo, to máš pravdu. Ale jedno, kde píšu, jestli před tisíce nebo deset lidí. Dám do toho všechno. Vypadáš ustaraně. Bude ze mě invalida. Co ty myslíš? Die Tasten sind nicht mehr so geschmeidig, wie sie gestern noch waren. Weißt du, wozu das führen kann? Ich werde es wohl gleich erfahren. Die Anstrengung wird meine Gelenke ruinieren. Das war's dann für mich. Ende. Kann ich dir helfen? Ja, finde jemanden, der mein Klavier wieder in Schuss bringt. Kdo zase najít někoho, kdo má, může se postavit ten klavír, aby to zase dobře šlapalo. Guten Tag, mein Herr. Dobrý den, pane. Wir kennen uns noch nicht. Neznáme se ještě, nebo? Nein. Neznáme. Ich bin Johann. Jsem Johann, hostinský. Vezmi si pivo na můj účet, děkuju. Lass uns trinken. Napijme se. Das war gut. To bylo dobrý. Můžeš mi nějak pomoci? Kannst du mir aushelfen? Du willst helfen? Chceš pomoct? Sehr gut. Dobře. Geh zu Morrissen do tabáku a obstarej mi jednou krabice rotníku. Kann man die immer brauchen. To si vždycky může hodit. Tady máš na to ropery. Machst du hier alles alleine? Meine Frau hat mit ihrem Hotel selbst genug. Děláš tady všechno sám? Ne, ještě se tady stará. Ja noch Robin. Moje žena v hotelu, je tady ještě Robin. Weißt Víš du, něco, co se děje s Amadeovým klavírem? Proč? Co bys měl být? Stěžuje se, že jsou příliš tuhý ty klávesy. A někdo tam včera rozlil pivo, než tady byl Amadeus. Myslel jsem, že se toho nevšimne. Má strach o své klouby, je trošku melodramatické, ne? Sakra, buď tak hodnej a zdaj díky Achimovi. Možná ho něco napadne. Může opravovat nástroje? Ne, přímo, ale je to ze dřeva. Máš lepší nápad? Ne, tak já se ho zeptám. Dozvěděl jsem se, že u tebe se nachází informace. Jo, od koho to máš? Jack mi to povídal. Jsem hostpodský, takže není těžký uhodnout, že tady se setkám s mnoha lidma. Takže povídej, co potřebuješ? Co najde se ve městě? Jseš v obchodnické čtvrti, říkal jsem střední čtvrt, hodně obchodníků a ručních dělníků z města. Jsou na tržišti nebo na hlavní ulici. Kováři Argusovi jsou tady čtvrti. Argus je odpovědný za čtvrť, takže takový druhý velitá rekrutů. Jako něco uděláš, musíš si něco dopovídat. A co se tady nachází zajímavého? Samozřejmě moje hospoda. Hezký, a dál? Arena je často navštěvovaná a otevřená během bojů. Lázně tady jsou ještě kromě tržiště. Odkud dostáváš zboží? Tu a prostě odtamtud. Tak například odkud? Co, myslíš, že ti prozradím, odkud dostávám zboží, abys to sám mohl prodávat? To je moje věc, takže do toho to nic není. Já jsem jenom zvědavý. Od obchodníků, který... Habe ich wohl den meisten Tabak gekauft. Většinou od obchodníků z přístavu získal tabak. A teď? Kde získáš tabak dneska? Obchodní tajemství. Něco s vanádiem do aspečního. Prodávám míň cigaret nebo doutníku, ale více exotických věcí. Můžeš ochutnat můj houbový nebo... medový tabák. Zkoušel jsi i jiné byliny jako tabák? Ne, věřím, že... Zumindest keine legalen, der mir bekannt ist. Nic takového, co by mohlo být legální, se
nenacházejí. Bažina tráva je nelegální, která roste jenom na vodnatých místech a velmi intenzivně působí, dokonce tak hodně, že může působit narušení vědomí. A je zase může stát, nemám narušení, zeptej se Argose, ten s tím měl co dělat, nebo ještě alchymistu. Tráva z bažin je zakázána. To je přesně tak. Ani držet, ani konzumovat, ani prodávat, to všechno je zakázané. A proč? Vedlejší účinky jsou prostě moc nebezpečný. A jak se to stalo? Ztráta paměti, roztržitost na takovýhle věci. A alkohol není zakázaný? Ne, proč by měl? Pivo a víno jsou velmi oblíbené a můžou nahradit trávu. Tak se uděláme, co ještě prodává. Tady to máš, takže medovej tabák, houbový tabák a tady to, co to známe. Špíz dokonce, no to jsou věci. Tak co tady ještě najdeme? Hele. Mám si dávat bacha? Nevím, co to říkal, zkusíme. Aha. Něco. Uvidíme. Hallo, kdo seš? Ich bin Robin. Jsem Robin, pomáhám Johanovi za potraviny, asi, nevím. Amadeus, Johan, to známe. Jachim, ten by snad měl, jo. Kennst du dich mit Klavieren aus? Můžeš se s klavírem dělat, co jsi rozbil. Já nic, někdo byl pivo na Amadeu klavír a teď tam jsou tuhý klávesy. Man könnte abwarten. Se dal čekat. Časem to zas bude. Do té doby bude Amadeus šílený. Vielleicht sollte man die Tasten mal abnehmen. Měl by je vyndat, znova uspořádat a tady to udělal bys to? Můžu jsem to posadit učebník a přines mu tuk na promazání, ano, ten má skoro každý obchodník tady. Hele, Arhus, jsi kovář, že? Šmíd, ale jsem víc než to. Und das wäre? A co to je? Ich bin in dieser Stadt der Zunftmeister und entscheide zum Beispiel darüber, wer hier bei einem Handwerker als Lehrling aufgenommen werden kann und wer nicht. Rozhoduju, kdo se stane učedníkem. Ich möchte bei dir als Lehrling. Ja, bych se stal rádým učedníkem. Nun gut, ich kann einen neuen Lehrling gebrauchen. Můžu časem považovat. Když splníš úkol, který ti zadám, můžeš začít. Co bych pro tebe měl udělat? Nic těžkého, nebudeš muset přitom moc namáhat svoji hlavu. Musíš jako kovář učím spíš silný, takže jdi do lesa a přines nějaký dřevo. Tady máš sekeru. Kolik dřeva bych měl nasekat? 10 kusů měl stačit. Kde bych měl kácet dřevo? Přímo branou projdi, napravo zeď, najdeš tam pěkný stromy. Můžu začít i jako učit někoho jiného? A myslíš, že někdo vezme? No, žerty stranou, musíš se stát člen cechu. Tady máš, koho musíš jako obejít, dobře. Nemůžu se stát členem, no dobře, tak to ještě nemáme. Potřebuji surovou sel. Může to udělat za 5 kusů rudy. Takže ty jsi šéf cechu. Ve skutečnosti jsem. Cože se ptáš? Můžeš mi říct něco důležitého o cechu? Nemám moc na práci, takže. Cech byl založen jako pro další specializaci. Und die Wirtschaft noch effizienter zu gestalten, wurde die Kdybychom byli prostě efektivnější ve vědě a tak dále. Nebo jako o tom vědění. A rozhodujeme si, koho přejmeme. Většina řemeslníků a prodavačů jsou v cechu. A rozhodujeme o tom, kdo se může stát členem.
Proč byl vyhozen Neodym? Neodym? Wer soll das sein? Kdo to je? Er ist, oder besser war, byl to alchemista. Ja, dieser jo, tenhle ten chlápek, jeho experimenty překračovaly kritickou hranici. Co to znamená? Jedy, explozivní látky. Also haben wir není už dál jako důvěryhodný, takže ho vyhodili rekruti. Kdy jsou vlastně tví zákazníci? No to ti nic není, je to tak velké tajemství? No, většinou obyvatelé města, přístavu a další úvěrní obchodníci. Občas lidi, kteří jsou za hrobem města. Jelikož nepřicházejí další lodě, jsou tady... To je tak všechno. Pracuješ i pro lavaňskýho pána? Du meinst wohl eher für die Garnison hier auf der Insel. Myslíš, měl jsi spíš na mysli gardu? Die haben sich ja schließlich selbst schmiedetechnisch abgesichert. Aha, in tak to jsem asi nedal. Da passiert wohl alles wesentlich, jo, was das Militär... v kasarách mají vlastní kováře, takže ty se tam o to staraj. Jak to vypadá s tebou se surovinama, když skončil lahodní doprava? Die Versorgung an Rohmaterial über die Hände fehlt. To chybí, to je jasný, ale nějak to vždycky ke mně přijde. A u kováře je vždycky dost práce. Co ti máš na mysli? Rohstahl ist doch nicht das einzige, was není to všechno, co potřebujeme. A co nepřichází. Auf dem Markt steigen die Preise für Güter wie Käse, Silber. Byl taky přišlo hodně krys a jsou tady vyšší ceny třeba síra. A taky syrovocely, jo. Dafür auch. Kromě toho, ale mají železný důl v svobodným dole, tenhle ten zatracený Wulfgar. Jak teda se to člověk získá pro přijatelné ceny? Wenn man keine Vorräte mehr hat, ist das der einzige Weg. Aber so kommt man doch nie über die Runden. Da muss es doch noch andere Wege geben. Selbst wenn ich nicht wüsste, würde ich hier die ganze Sicherheit auf die Nase bringen. Und jetzt raus mit dir und hör sofort auf, mich damit zu nerven. Gerade wenn es so viel Geld geht, ist das hier weder der Ort noch die Zeit, um darüber zu reden. Wir haben nicht den Zeit, nicht den Zeit, nicht den Zeit, nicht den Zeit, um darüber zu reden. Tak co, potkáme tady ještě někoho v hospodě, Robin, s tím jsme mluvili. No, tak jo, tak to už, všichni už jdou spát bez tak. No, my bychom měli taky, ale to budeme muset jít. Budeme spát tak nějak vůbec. Myslím si, že pro dnešek už toho bylo hodně, děkuju vám za sledování. Doufám, že to bylo slyšet. Uvidíme v dalším díle tady týhle série. Dejte mi odběr, komentujte, lajkujte a tak dále. Sdílejte video. Doufám, že se vám líbilo a hlavně doufám, že ta hlasitost byla v pohodě. Takže pro dnešek někdo končí.